No to navide ještě, že jo, pod úhlem. Kolik je tam teda, kluci? Na tom pravítku nastavit? Já bych si to mohl přenastavit semhle. A pak bych ho měl vlastně v tomhle úhlu, abych to nemusel předělávat, tak jsem si To tam fakt nedávej. točil takhle. No a... Ups. Koza, nazvat Martina trochu. Dobrý. Jo, mám ale kládu, kluci. 120, no. Tak, teď 65. To 20 do 65, všechno to mám zaznamenané. Chceme to otočit. Můžu? Určitě. Tak a teď potřebujeme pravítko teda. Už jsme si udělali lajnu tady. Ano, vidím mafl. Ano, je tam 160. A sematuška. A sematuška, ano. Do projektu 381. Dobrý? Perfektní, na jedničku s hvězdičkou. Ale přemýšlím Tady... tady... Tak to je jedno. Ještě on to veme tady odtud. Tak. No, tady... To je tak serval. Čili on se dá vyšroubovat. Nedá, tam... A myslím tady na nočních budu dělat ty dubový kolivky, kurva. A to je na stejný úhel, že? Hele, Matematika, jako, aby ta představa bylo... Ale teď to vemu, podívej, jakou mám sílu, jo? Hele. Tak počkej, ještě to necháme. Protože tam, kdybychom teďka přidali trošičku na tom a posunuli ten klínek, že nějak nejsou přesný, víš, tak nám to asi úplně